Takže zdražil Fentritasu do Šorika. No a dneska to bude další díl z naší série, kde děláme nějaký ty vedlejší aktivity GTA 5. Tak a dneska si teda uděláme triatlon, můžeme jít na to. Tak jo lidi, dojeli jsme. A ty se teda jdeme zapsat na tady ten triatlon. Že tady k tomu tapekovi. Zapíšeme se. A pokud nevíte, co je triatlon, tak teď to zjistíte prostě. Budeme tady muset plavat přes vodu, potom jet na kole, běžet. Různě prostě. A tady se nachází celkově 3 po celém San Andreas, takže tady to bude rychlý. Tak, vidíte, dokonce máme i to brejle potápický. Tak ale já mám čas, protože musíme rychle do vody naskočit. A tady plavat s týpkama. A musíme teda předehnat. Teď jdu já, my tady můžeme nějak... Jo, máme tady to. Ve zprávě akorát, přesto se to docela špatně sleduje. Jsem čtvrtý z osmi. Tak už se blížíme k cíli, ale není to úplný cíl, ještě naběhneme na kola. Tak a teď rychle doběhnou tam. Tak dobrý. A teda jedeme. Tak. A kam hoši uhněte. Tak já nevím, od jaký části začneme běhat. Musím na to. Nebo od jaký části začneme běhat. Kámo, dobrý jumpy s tím dával. Protože to je nějaký normální horský kolo. Nebo prostě nějaký tady to na triatlon, se kterým si tamhle důchodci jezdí pro nákup, tak docela dobře se s tím. Jsem se tím docela vyskočil, odrazil se úplně od stromu. Tak a někde tam už se běží, přijde, že všichni se pohybují už tak nějak stejně, takže možná už běžejí. Já ho porazil, určitě nedá mi to mission failed. Protože my tady musíme běžet a týpek si prostě v klidu jde. Oni. Ještě, že tady nemáme žádnou staminu. To bylo hodně špatný. Tak, běžíme si po silnici, nic tady nejde, protože kvůli triatlonu zavřeli samozřejmě polovinu města. Tak, a tamhle už máme cíl, dobrý, tak to bylo docela rychlý. 4 minuty nahrávám. Takže, týpku uhni. Ne, tak jsem byl druhej, no. A byl jsem blízko. No, druhej. A další se nachází někde až v Sandy Shores. Počkej, já si to tady dám, jo, a další je tady až tady. Ale já si asi to něco čítnu a zůstám, až tam budu. Taky už se nacházíme u druhého triatlonu. Takže jdeme si tam teda. Zapišně tam týpku. Zase jsme tady a teď musíme připlovat tady to jezero. A potom pravděpodobně, já jsem tenhle triatlon dělal před hrozně dlouhou dobou, takže už nevím, co tady bude. A potom pravděpodobně budeme mít nějaký offroad závod na těch kolech. Teď bych se ani nedivil. Blížíme se tam, tak aha, tady ještě jeden to v San Andreas. Ten, ještě jeden tady je v San Andreas. Triathlon, to asi si mohli všimli toho videa s těma offroad závodama. Že když jsme šli na ty čtyřkolkový, tak tam byl triathlon. Vidíme ten cíl. Tak. A jsme čtvrtý z osmi. No už třetí z osmi. Že plaveme. Jeden z osmi, tak kamu mě docela předhánějí mi přijde. Tak a už jsme teda tady.
Tamhle vidíme ty kola, ty bajky. Tak ho hodíme tu čepici s těma brýlema. Jsme to hodili někam do vody. Tak. A oni než tam přiběhnou, tak já už půjdu. OK, tak to není žádný nějaký obrovský offroad závod, že jde normálně přes silnici. Dále. Tady. Tak. Dobře, jo, už mě jeden dohání. Už jeden je kousek za mnou. No tady jsem se asi nedal nějak zampovat. Jo, ještě běžet jsem zapomněl úplně. Musím tady ještě běžet. Ale tak někteří se podíváme na mapu. Tak někteří jsou třeba ještě s tím kolem tady. Ale běž, běž, běž. Tady se mě vůbec zastavit. A jestli nějak vzpomínat, musím prostě non-stop běžet. OK, já teď mě nepředeženou. Jeden už je kousek za mnou. Už tam běžejí týpci. Jsem zastavil, takže dobrý, dobrý, pojď, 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 pojď. Tak a jsem tady, jsem první v tomto triatlonu. Jde první triatlon na Alamosí. Takže no a další triatlon je tady. Hned vedle tady těch závodů. Takže tady kousíček. Takže tam během pár seti vteřin jsme. Takže. Já nemůžeme se zaregistrovat s vozidlem. Aha, tak ho musím se odvíst. Počkej, dáme ho třeba, sem ho třeba hodíme. Už se budu moct zaregistrovat do toho triatlonu. Doběhnu. Tak, dobrý, můžeme. Týpek nás zapíše. A jsme teď teda tady. A tady musíme připlout úplně celý tady to. Ale musí. Takže nás zase jsem poslední, jasně. Tak a my teda musíme plout odsud až sem. Na té mapě se to nezdá nějaký obrovský. Ale opravdu to je docela těžký. Tak určitě stihnu předehnat, když je nepředeženu tady, no tak už na těch kolech anebo při běhu. Tak jsem první s osmi, dáme se. OK, Michael De Santa vede, je to jasný, já už nevede. Ale vede furt, já zkusím na chvilku first person. Dobrý, chcem chvilku tady plavat s first personem. Aha, my musíme plavat až někam. Se vám myslím, že budeme plavat normálně někde tady jsme začínali, že takhle. A my plaveme až někam pravděpodobně sem. Tady toho místa teda. Takže ostatní teda jsou daleko za mnou ještě. Takže už jsme od ostatní docela daleko, dokonce když si tu mapu oddálíme, tak prostě tam nejsou docela vidět. Takže nevím, jestli to je tím, že jsme máme first person, protože ve first person jsme prý rychlejší. Takže plaveme teda dále.
podíváme, no, daleko jsou ode mě. Tento triatlon vyhráme. Máme docela velkou šanci. Tak. Teda, už míříme, už vidíme tu pevninu trošku líp. Dva poslední nejspíš checkpointy ve vodě. Takže tam už vidíme teda ten finish na pevně někam, kde jsou oni. Jsou teprve tamhle. Pojď, ranuj, ranuj. Okay, jdeme, jo, na bicykli. Jsem tady bicykl. Vezmeme ho. A počkej, nemůžu s first personem. Jo, můžu, dobrý. No je first person, v tom je to takový i zajímavější ten záběr. Jdu a počkej, oni jsou ještě ve vodě, já už jsem to na kolech. OK, chvilku se budeme sledovat tady tím. Tak můžeme vidět, já zkusím vyskočit. A tak s tímhle to teda vážně nejde. Když se však kolamba by měl jít skákat. Jedeme spíš někam sem, po téhle pouště. Že tady je opět uzavřená silnice. Ale tak počkej, jsou... Jo, už jsou na kolech, ale teprve tamhle na začátku. Pojedeme rychleji, když asi nás nedoženou. Že jsou, jo, tamhle teprve. Kam jedeme teda? Kam, že to míříme? Někam, jako, jak kdyby směrem k Los Santos. Ale někam tam, někam k těm loukám. A oni kam to jsou, kde? Oni jsou teprve tady, aha. A počkej, co dělají tady? Co furt dělají tady u začátku? Se tam nějak bugli, nebo co se s nima stalo? Tak a jeden už se ke mně pomalu blíží. Jeden už nedohání, takže na to rychle na to šlápneme, když u kola na to asi šlápnout nemůžeme. Ty týpci nám fandějí. Tak jo, už jsme ve Vinewood Hills, nebo v nějakém tom parku. Takže jo, dojeli jsme až, počkej, Dojeli jsme odsud, tudy, až někam sem. OK, to myslím, že nejdelší i triatlon. Mi přijde. OK, počkej, já se pojďme, jestli tam jsou ještě tamti. Furt, kamuji, furt jsou tady ještě. To mě zajímá, co se tím tam stalo. Co jim stalo furt před tři, před to. Jsme, je jich tady sedm, takže to. Nás bylo teda jenom byly tady čtyři lidi, co ještě závoděj. A je furt za mnou. A je tamhle. Že už jsme teda někde
tady u těch budov, těch mrakodrapů. A kdy to končí, to fakt nevím. A teď jdeme někam, počkejme, jdeme někam na tyhle cty, jdeme na tyhle plácky, myslím. Půjdeme se, pojedeme někam až sem k dálnici, uděláme znova kolo takhle okolo San Andreas. Takže jedu a ode je furt za mnou týpek, tudy. Tudy a my teda mířím někam. Jo, takže teda jedeme na tyhle plácky někam. Další jsou teda. Takže jeden je tady. Druhý je ještě. Počkej. Tyhle tři jsou z nějaké důvodu furt tady. Jeden je tady. A druhý je tady. Kam jdeme? My furt míříme, myslím, že zajdeme někam na tyhle plácky, my zase míříme někam sem do tohohle, někam to, do těchto ulic. Okay. Nějaký Dean McAllister, ok, to je jako McAllister. Ok, někdo z McAllisterových rodiny tady za náma jede. Byl hodně velký fail, kdyby tady chom jeli a prostě vlak by nás smetl. A zase by byl lak, kdyby smetl toho za náma. Kdyby prostě takhle jel týpek a najednou byl sejmul ten vlak. My jdeme někam sem zase. A sem zase pojedeme někam sem k centru teda. Nebo jestli najdeme nějakou tu skládku nebo co to tam je. Okay, takže jde za náma, nějaký Dean. No, tady je ten poslední tři a to mě docela baví. Jo, je takovej v pohodě, když to plavání tam je otravný, ale potom už na těch kolech to je docela zábava, když takhle jedete přes to San Andreas. Okay. A Kevin za náma furt jede. Takže jeden je za náma. Další jsou furt. Nevážně, co se jim stalo. Nebo to tam prostě nějak chtěl nastoupit, ale jak jsem to občas buguje, takže že prostě chodí pořád do kolečka z nějakého důvodu. Další je tady. A ten další, jo, ten je teprve tady v Davisu. Takže zatočíme. Skidrift, tady jsme dělali přeci, tady jsme dělali ty závody to. S těma autama, pokud si pamatujete ty poluční závody, myslím, že jeli na motorkách. Projeli jsme půlku San Andreas. Tak. Tak jo, takže tady tunelem projedeme. Pod molem. Že ty jumpujou. Tak kdo neskáče, není Čech. A počkej. Tak Kevin je docela za mnou. Jaký list nás zohání? To bylo těsně, já jsem už myslel, že prostě nás... stane. A kámo. Tak třeba McAllister je teď mega blízko. Dobrý, teď je to rovný, teď to nemusí nějak zdržovat. Že rychle na to šlápneme. Dobrý. Tak fanděj mi. To je super. Zkusíme se mu ujet.
Tak McAllister, jo, docela jsme mu ujeli. Nebo je dál než předtím. Tady teda, jsme teda u Life Invaderu a už jsme teda někde v Rockford Hills. Jo, Rockford Hills. A ještě Rockford Hills zase projedeme. Možná se třeba vrátíme zase někam pryč z Los Santos. A zase se třeba vrátíme do možná se zase vrátíme do Sandy Shores. Bych zapomněl odbočit. A to mě McAllister dohnal. No, spíš by mě předjel. Ok, a cíl. Cíl ale ne úplnej. Protože ještě poběžíme. A McAllister už taky to. Už taky se chystá běžet. Tak. Ok, a počkej, tady je ta, nějaká ta univerzita, ne? Jo, je tady. Že já tady si nějak vybavu, že tady někde to bude končit. Jo, já už si pamatuju, kde to bude končit. Už si to vybavuju. Teď jsme, jsme někde tady u Pacific Bluffs. Ok, jak tedy byla ta mise Wrap Up? Jak jsme odsud utíkali, jo, už si pamatuju, že to tady končilo. Už si pamatuju. Už teda se blížím ke konci. McAllister, jo, McAllister je za mnou. Ale on nevyhraje. Sice byl blízko. Ale tento závod nevyhraje on. A počkej, co vůbec tenhle? Jo, ten už právě bude slízat z kola. A tady ti ty na to kolo možná ještě ani nenasedli. Musím tam doběhnout a snažit se mu vběhnout do cesty. Když mám chuť se zase otočit, ale to je moc riskantní, protože by mě předběhla, nevím, jestli bych ho si ho znova předběhnout. Ne, McAllister. Ty mě nepředběhneš. Můžete vidět, že on už je taky docela to vyplej. Protože jako plavat to přes celý Alamosí, jet přes půlku San Andreas to na kole a ještě běže takhle dlouho, je docela navící. A ne, McAllister, tak to ne. Ne, on nás předběhl, McAllister. No, skončili jsme druhý. Kvůli McAllisterovi. Ale jo, takže už 3/4 hodiny tady nahrávám tenhle záběr a 3/4 hodiny sedím na židli. Tak jo, ale já si myslím, že pro toto videjko to bude vše. Pokud se vám líbilo, zapomeňte dát like, odběr, napište koment, videjko zjete všem svým kamarádům. No a za každý hezky český youtubersky čau. Jo.